budeme hrát nějaké písně, než... než přijedou borci na kole. Maminku, pije se kofo, la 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 la. Tlačenice zprava, zleva, kola do kola. Kosmonauti, letušky, medvídě, koala. Tady dneska bude hrát prima kapela. Poslouchejte, maminku, pije se kofo. Slunce vyjde a tak to tady spolu pojedem. Do rána to tu spolu pojedem. A tak to tady všichni rozjedem. Ruku kolem ramen a ne nikam jinam. Ne, aby tě napadlo dát je nám nám. Aby se tady nedivili u pole v okolí, že přiletěli Marťani kruhy slovo bílí. Točila se hlava dokola dokola, kouřila se tráva dokola dokola. Kosmonauti, letušky, medvíde, koala. Tady dneska bude hrát jen prima kapela. Slunce vyjde a tak to tady spolu pojedem. Do rána to tu spolu pojedem. A tak to tady všichni rozjedem. A tak to tady všichni rozjedem. Slunce vyjde a tak to tady spolu pojedem. Do rána to tu spolu pojedem. A tak to tady všichni rozjedem. A tak to tady všichni rozjedem. A tak to tady všechno rozjedem. A tak to tady všechno projedem. A tak to tady všechno rozbijem. A tak to tady všechno rozjedem. A tak to tady všechno. Přátelé, kamarádi, to jsou takové nějaké rozvrné, hlavně rozvrné veselé písně z našeho repertoáru, protože dneska je krásný den a bude jistě si i krásný večer. Na speciál, teďka bude. Dáme slovo paní moderátorce, vypadá to dobře, vydržíme. Dobré odpoledne, zdravíme v Rýmařově všechny ti, kteří fandí cyklistice a pokud chcete sledovat tu nejlepší cyklistiku, tak já samozřejmě zůstanu v tom cíli, ne tady na pódiu, protože tady toho moc neuvidíte, až slavnostní vyhlášení. A aktuální zpráva je, že chlapci projeli první vrchařskou prémii, Pavela Naranzové, tuto chvíli by se měli vyskytovat někde poblíž té třetí. Ta je na skřítku, takže to vás budeme určitě informovat. Ten dotaz, jestli je tam někde český závodník, tak na té první vrchařské bych řekla, že ano. Tam byl Jirka Petruš v té skupince, jinak samozřejmě jsou tam i ostatní, jsou tam zastoupení Francouzi, Norové a celkem se k vám do Rýmařova řídí 118 závodníků, 21 týmů, takže tady s námi vydržte, předpokládaný příjezd teď je 15.03, někdy okolo 15.40, 45 by mohly být v nájezdu do prvního kola.
Takže pojedeme celkem 3 okruhy a ten poslední už bude do cíle. Vydržte tu s námi a kapela Premiér je tady taky pro vás. Tak přátelé, a my pokračujeme dál. Následující song se zove Ňuňavý song. Nebude nic už jak dřív, zatáhli jsme si síť. Stojíme v řadě na fámy, jak pod lesou řadnic. Chceme víc jíst a pít, ženy políbit. Mimochodem jsem chtěl říct, že na ulici se nemá chcát.
tvůj signál v dálce, pro všechny znalce, ztratil jsem, nemám jinej. Neříkám s Bohem, za každým rohem, zbalím se a jedu dál. Je ten záznaků, hvězda jsou mráku, tak se mi lázo pakuj a špatně už necouvej. Přichází v obleku, pak odchází ve spěchu. Mimochodem chtěl jsem říct, že na ulici se nemá chcát. Tvůj signál v dálce, pro všechny znalce, ztratil jsem, nemám jinej. Neříkám s Bohem, za každým rohem, zbalím se a jedu dál. Tvůj signál v dálce, pro všechny znalce, ztratil jsem, nemám jinej. Neříkám s Bohem, za každým rohem, zbalím se a jedu dál. Dám cíl, který bych přeskočil. Stačí jedno rameno, od kterého se odrazím. Tvůj signál v dálce, pro všechny znalce, ztratil jsem, nemám jinej. Neříkám s Bohem, za každým rohem, zbalím se a jedu dál. Pro všechny znalce, ztratil jsem, nemám jinej. Neříkám s Bohem, za každým rohem, zbalím se a jedu dál. Jeden z náznaků, jsi hvězda jsou mráku, tak si mi lázo pakuj, a špatně už necouvej. Nebude nic už jak dřív, zatáhli jsme za sebou síť. Stojíme v řadě za vámi, jak podle souřádnic. Budeme se střídat, bude to spravedlivé. Já nebudu zpívat, já budu jenom mluvit. Ladies and gentlemen, you're
very welcome on the square of Rimashov. I would like to greet all the teams and managers here on your beautiful square. And just an announcement, the athletes and riders have just passed the third GPM called Citek, and they are heading for sprint. So if you can hear me, you should be part, and they will be arriving for their very first passage in the center of the town. So for the team managers, just a location announcement, we're there, and I would like to introduce also the UCI Nations Cup, U23, to all of you English speaking. So we've got 21 teams, and the prize Grand Prix, President Spa 2017, is currently attended by 118 riders. To bylo oznámení pro týmové manažery, také pro ně je důležité, aby věděli, kde mají závodníky. Je nás pro vás 21 týmu je na startu, 118 závodníků, ti všichni sem k vám přijedou a v tuto chvíli míří na sprint, takže uvidíme. Samozřejmě zdravíme také všechny činovníky UCI, kteří tady na regulérnost závodu dohlížejí. Babci, máte slovo. Thank you so much. Hele moje milá, dneska ze sebe udělám zvířátko. Trochu se napijem a vlasy postříhám úplně nakrátko. Stejně budu pro tebe navždy a na pořád jasná jednička. Lovuju a miluju asi taková kocourková kočička. Každý jednou musí šlápnout do pitomýho pejskova hovna. Ty jsi ta hodná holka, co jen pro mě jezdí svojím autem. Každý jednou musíš šlápnout do pitomýho pejskova hovna. Vidíme oba, co ty umíš přece dělat za volantem. Hele moje milá, přinesu ti jahodová lízátka. Půjdem spolu do parku a budem pozorovat milá zvířátka. Každý jednou musíš šlápnout do pitomýho pejskova hovna. Ty jsi ta hodná holka, co jen pro mě jezdí svojím autem. Každý jednou musíš šlápnout do pitomýho pejskova hovna. Vidíme oba, co ty umíš přece dělat za volantem. Já mám noty, ty máš svoje hlavu, poprvý prý, nejde to. Máme na to malý boty, pojďme na to, půjde to. Šlápnout do pitomýho pejskova hovna. Já jsem ta hodná holka, co pro tebe jezdí svojím autem. Každý jednou musí šlápnout do pitomýho pejskova hovna. Ty jsi ta hodná holka, co jen pro mě jezdí svojím autem. Já mám za to, že to byla jen taková písnička. Ty jsi přece moje, jsi taková kocorková kočička. Každý jednou musíš šlápnout do pitomýho pejskova hovna. Vidíme oba, co ty umíš přece dělat za volantem. Tak a poctivé střídání, výborná. Aktuální informace, stále jedeme na sprinterskou prémii. Ta je nedaleko Rýmařova, určitě budeme zvědaví, kdo je nejrychlejším ve sprintu. Včera probíhal prolog, jel se v Krnově, pokud jste neměli šanci vidět, tak prolog byl pouze 2 kilometrový, velmi krátká časovka jednotlivců. Ty body, které se tam rozdávaly, tak bohužel české barvy měly nejlepšího zástupce Romana Lehkého až okolo 30, což je poměrně daleko. Vítězem se stal Portugalec Ivo Oliveira, který dnes jede ve žlutém, doufejme, že sem přijede ve vedoucí skupině také. Samozřejmě další závodníci, velmi silné zastoupení, měli Dánové a Lucembursko. Ten silný, když den se otáčí, když osamělost ještě neodchází a hledáš vysvětlení, tak nebuď zlomená.
čerta se v bílo, nikdy nepromění. Tak pojď se dívat, jak ma zapadá, a naše hvězdy jsou přímo nad náma. Viděl jsem já ohně, cítil jsem já deště, cítil jsem tě ještě jednou. Cítil jsem já deště, viděl jsem já ohně, cítil jsem tě ještě jednou. Můžem se probudit, nikoho nerušit, mít pocit třeba narkomana, všechno zle přetavit, jenom nezabloudit, a zjistit, že tahle chvíle za to stála. Viděl jsem já ohně, cítil jsem deště, cítil jsem tě ještě jednou. Cítil jsem já deště, viděl jsem já oheň, cítil jsem tě ještě jednou. Cítil jsem tě.
Bývá tady ve finiši, se všichni budou snažit to dojet a samozřejmě ty tři průjezdy očekáváme, že budou velmi hektické tady u vás a že v závodníky v každém kole patřičně pozbudíte. Už za chvíli tady očekávejte borce. Jo, do pěti to houká. Jo. No, to jsou ti, co hlídají ty poční výjezdy, Ukrajina.
málo, já to vždycky musím z něho páčit prostě. A to je jenom jako když třeba, já nevím, slyším vás, že vyjíždíte, jo, že už poznám. No, to je ten, co jde před ním. Nezou mají kameru v středu. No, už jsou tady.
cenu. Vy ale samozřejmě zcela logicky čekáte na ty nejlepší, kteří dnes jeli, na ty nejlepší. Jejich jména, těch tří hlavních, už samozřejmě víme, ale ještě se přepočítává určitě i pořadí jednotlivých národů. Připomínám, že před hotelem Priznitz tam byl slavnostní start o pár minut později potom na výjezdu z města Jeseník už došlo k tomu ostrému startu. Nevěřili byste tomu, kolik od slavnostního startu při tom sjezdu dolů, kolik bylo defektů, snad tři nebo čtyři. Samozřejmě všechno se tím pelotonem závodníků a nedočkají se té oslavy a já jsem moc rád, že Jürgensen se jí dnes tady dočká. No a samozřejmě blahopřání si zaslouží i
vítěz dnešní etapy, francouzský závodník, který sice nebyl hned v tom úniku na začátku, ale po pár desítkách kilometrů se natlačil do čela, byl aktivní i na horských a rychlostních prémiích a našetřil tolik sil, že dokázal v tom posledním okruhu svým spolujezdcům utéct, uniknout a získal nakonec dnešní primát a pojede v dresu nejlepšího závodníka. Malinko se nám to zdrželo, za což může jít to, na co všichni čekáte. Ladies and gentlemen, good afternoon. Thank you for staying and waiting for the results. Dámy a pánové, děkujeme, že jste počkali, čekáte správně na ty nejlepší. My si je sem pozveme, ale na začátek bych poprosila, aby se ke mně se na pódium přidali za etapu číslo 1 závodu míru 2017 naši předávající. Prosím, přivítejte zastupitelku města Rýmařova, paní Soňu Kovaříkovou. Dáma jako první určitě bude ozdoba našeho předávání, děkuji moc. Poprosím pana inženýra Vladimíra Odehnala za představenstvo Lázní Pryznic, které jsou hlavním partnerem velké ceny. Ladies and gentlemen, please welcome the chairman of the board of Spa Pryznic, Mr. Vladimír Odehnal. A samozřejmě, jak jinak než v Rýmařově, prosím, přivítejte starostu města, inženýra Petra Cloudu. Please welcome mayor of the town of Rýmařov, Mr. Petr Clouda. UCI Nations Cup, category U23, the super race here in the center of Rýmařov, knows the winners. Dámy a pánové, napítáme jejího. Ladies and gentlemen, rank third. And the bronze medal goes to Startbeep 114, Jonas Abrahamsen from Norway. Big applause for Jonas, ranked third here. Jonas, please come over. Myslím, že Jonas si to obrovsky zaslouží, únik. A bude předávat paní Soňa Kovaříková za Rýmařov. Congratulations, Jonas. All the best. Glass prize as well as... Já myslím, že si to obrovsky zaslouží, protože co tu předvedli, bylo fantastické. Congratulations. Second place, one of the heroes of this stage number one of this UCI Nations Cup Peace Race. Please welcome, prosím přivítejte druhého, Matthias Jorgensen, Denmark. Matthias, startovní číslo 132, 132. And second, finally, at this stage, cenu předá pan inženýr Vladimír Odehnal. Podívejte se, i dlouhý vyspělý cyklista dokáže zajet fantasticky v horách, stejně jako sprint tady přímo ve... Není to jednoduché úplně. It's not easy. Second, Matthias Jorgensen. Congratulations. And the winner of stage one of the UCI Nations Cup here in Rýmařov is called Axel Junior. France. Vítězem etapy k vám do Rýmařova je francouzský závodník Axel Journier. Startovní číslo 74. A cenu prosím předá pan inženýr Petr Clouda, starosta města Rýmařova. Předáváme pohár, předáváme samozřejmě hodinky Prim. Dámy a pánové, trojice nejlepších, trojice absolutně nejrychlejší od úniků vrchařů, prostě tři v jednom. The best of three mountaineers. Sprinters, as well as top team. Guys, please step together. Tohle je těžký teda. Výškově těžký, ale krásná fotka.
a great photograph here from Rimazov. Congratulations! Congratulations! Děkujeme mnohokrát, thank you so much, guys. We'll need you again. Na pódiu ředitel společnosti MediaWalk, pan Jaromír Nadhajský. Tak a budoucí asi závodnice bych to typoval. Dobře. Ladies and gentlemen, now please allow us to award the jerseys after stage one. The yellow jersey goes to the absolute winner, Axel Journeau from France. Přivítejte držitele žlutého trikotu, což je absolutní vítěz. A obleče ho pan inženýr Petr Klouda. Do žlutého máme změnu na vedoucí pozici, ta krásná žlutá je určitě vidět a doufejme, že bude vidět i na dlouhých stráních. Yellow jersey for Axel Journeau, he'll be the leader for tomorrow as well. Tak a žlutá barva nám sluší, so opal yellow color. Like the Tour de France photograph? Tak, fotografii jako z Tour de France si můžete pořídit i v Rýmařově na náměstí, kdybyste nevěděli. We'll keep you here. Nejlepší v horách je z Dánska, Mathias Jorgensen. Dres pro nejlepšího vrchaře předá starosta města Rýmařova, pan inženýr Petr Klouda. Na nejvyšší kopec až na náměstí v Rýmařově vystoupal Mathias Jorgensen. So the best mountaineer actively riding from the very beginning of the race. Myslím, že budeme muset do budoucna pořídit i jiné velikosti, ale on to zvládne určitě. So big congratulations. Mathias Jorgensen a děvčata. Naše milé hostesky, úsměv, a bit of smile, yeah, we'll manage. Vidíte to, že to zvládnem. Thank you so much, Matias. We'll need you more. We'll need you, don't walk away there. Yeah, okay. Tak, dámy a pánové, a přivítáme na pódium také nejlepšího Čecha. So, our Nations Cup U23 UCI race knows already the best Czech rider, Roman Lehký. Starby 3. Roman udržel ten trikot. Prolog nebyla náhoda. A dres pro nejlepšího Čecha na Dace čest předává pan Jan Svorada. Romane, neboj se, ty fotky budou všichni potřebovat. So the best Czech cyclist will be wearing the white jersey of the Chess Foundation, presented by our distinguished guest, Mr. Jan Svorada. Congratulations! Samozřejmě blahopřejeme všichni moc Romanovi! Krásná etapa, děkujeme za ten výsledek. Romane, usměj se, prosím, na Rýmařov. Krásná fotka, děkujeme moc. Blahopřejeme, congratulations to the Czech team and Roman Lehký. Will still award most active rider and the pink jersey will go to Mathias Jorgensen from Denmark. Mathias má ošatník postaráno, nejaktivnější jezdec, dnes absolutně s přehledem. The pink jersey goes to Denmark, Mathias Jorgensen. Velké blahopřání předávajícím bude ředitel společnosti MediaWalk, pan Jaromír Nadhajský. Most active rider from Denmark, the same issue, he has to go in the mountaineering jersey tomorrow. Tak dámy, pojďte ještě fotografii. Samozřejmě květinu blahopřejeme. Congratulations.
Děkujeme mnohokrát, thank you so much. A dneska budeme přidávat ještě jednu cenu. Nazývá se Tajná sprinterská prémie. Takže mi dovolte, abych na pódium pozvala trojici Ide Schelling, Axel Journier and also Jonas Abrahamsen, Ide Schelling, Axel Journier and Jonas Abrahamsen back to the stage for our award Secret Sprint Bonus. Ide Schelling as well, thank you for coming. Axel Journier and Jonas Abrahamsen. These three guys. Matias. Tak trojice, která byla nejrychlejší, poprosím o předání. To je speciální cena. We have a very special prize, guys. Please, as you finished, Ide first, Axel second, and Jonas third. Yep. Axel second, and we have Ide first. Thank you, very nice. And we have special Czech prize for you. Guys, let's go, and we'll be presenting. Pan Petr Kolda, starosta města, předá tuto tajnou prémii. Poprosím také pana magistra Dalibora Horáka za Olomoucký kraj, který nám velmi pomáhá, aby pomohl. A určitě poprosím také partnera našeho závodu na léčebné lázně Prysnic, pana Vladimíra Odehnala. Takže trojice dostává zvláštní cenu, special prize for our sprint bonus. Děkujeme. A samozřejmě i jim děkujeme za fantastický výkon. Thank you so much for the great performance. And you can stay here, guys. I would like to ask all the jerseys up. Roman Lechty, Matthias Jorgensen, all of you guys up. Thank you. A kompletní fotografie. Nejlepší dnešní etapy. A děkujeme vám, Rýmařové! Thank you very much! Tak tohle fotka se třeba 5 let prodá na Tour de France. Maybe we can sell it in 5 years. Thank you so much, you need help? We'll help you. Děkujeme vám mnohokrát. Těšíme se na viděnou na dlouhých stráních, nebo třeba v Jeseníku, nebo na shledanou příští rok na závodu Míru 2018 tady u vás. Thank you.